Krásný večer, dámy a pánové, vážení hosté, hráči, realizační týmy, příznivci ledního hokeje. Dobrý večer, dámy a gospoda, uvažajeme gosti i balenčíky hokej. Dovolte nám, abychom vás slavnostně přivítali na dnešním aktuálním otevření turnaje hráčů do 16 let Prezident Cupu 2017. Разрешите вас сердечно поприветствовать на торжественном открытии, на церемонии торжественного открытия турнира по хоккею игроков до 16 лет, который несет название Президент Кап. Není tajemstvím, že tento turnaj je považován za jeden z nejlepších vůbec v Evropě a startovka, neboli chcete týmy, které přijeli do Třince, tomu jednoznačně napovídá. Уже давно не секрет, что наилучшие европейские хоккейные команды принимают участие в нашем турнире. Pojďme si tedy představit týmy, které se v letošním roce účastní třetího ročníku President Cupu. Сейчас мы приступим к представлению наших команд, которые в этом году будут участвовать в Президент Капу. Ze zahraničí k nám přijeli čtyři týmy, tak jako v uplynulých dvou ročnících. Из-за границы к нам прибыли четыре команды, так как и в прошлых годах. Je to CSKA Moskva, ruský tým. Je to CSKA Moskva. Приветствуем их. Привет, привет. Динамо Рига. Динамо Рига тоже привет. Динамо Минск. Динамо Минск. Что-то вы какие-то вялые. A v turnaji nováček HC Slovan Bratislava. No a v tom году первый раз хоккейный клуб Slovan. Hráči Slovanu se připojí k této slavnosti o něco málo později, protože zatím zůstali na cestě. K сожалению, они к нам присоединятся немножечко попозже, потому что еще они застряли в дороге. A klasická sestava českých týmů HC Sparta Praha. No naše klasické sjedinění je hokejový klub Ostrava. Velký favorit musíme podotknout a Sparta Praha bude chtít minimálně obhájit loňské stříbrné medaile. Potom sledující účastník, to náš velký favorit z Prahy, který konečně že budou starat se ospravedlnit svou pobědu v prošlém roce. Energie Karlovy Vary, které jsou také díky poruše autobusu zatím na cestě. Věgy Karlovy Vary pak až to tože k nám nepřisjedinili z technických problém s autobusem po dorogě. Skoro domácí tým HC Vítkovice Ridera. Počti, že naše domácí komanda Ridera. A samozřejmě domácí tým HC Oceláři Třinec. I konečně, že naše domácí komanda Oceláři Třinec. Během těchto úvodních věd nemůžeme zapomenout na generální partnery, bez kterých by tento turnaj pořádat nešlo. Во время нашего представления нам нельзя забыть на наших генеральных партнеров, без которых этот турнир не было бы возможно организовать. Skupina Třinecké železárny Moravia Steel. Прежде всего это группа металлургического завода Třinecké železárny и Moravia Steel. Společnost Karta Group. Потом фирма Karta Group. A Moravskoslezský kraj. I oblast Moravskoslezského regionu. A myslím, že je to ten správný okamžik, abychom k nám, ke stolíku, pokud to tak mohu říci, pozvali viceprezidenta klubu HC Oceláři Třinec a generálního ředitele Třineckých železáren AS, pana inženýra Jana Čutka. Já думаю, že nastoupila pravidelná minuta, для того, чтобы вы пригласили к нашему столу viceprezidenta našeho клуба и генерального ředitele металлургического завода, генерального директора, извините, металлургического завода, pana господина инженера Jana Čutka. A poprosíme ho samozřejmě o Takže, vážení sportovci. Uvažujeme sportsmeny. Trenéři. Trenéři. A především i organizátoři. Прежде всего и организаторы. Chtěl bych vás všechny pozdravit a přivítat na našem turnaji. Хотел бы с вами поздороваться и поприветствовать вас на нашем турнире. Jsem rád, jak již bylo řečeno, že ten turnaj, myslím, že jsme už, že je to třetí ročník, že má opravdu skvělé renomé po široké krajině. Já очень rád, že náš turnír pользuje se velkým úspěchem i mu už получилось создать хорошее имя во всем нашем крае.
A chtěl bych vám všem popřát, ať se vám všem daří. Chtěl bych vám všem poželat vašich úspěchů. Minimálně tak, jak dneska našemu Ačku v Olomouci. No minimálně tak, jaký úspěchy sivodní byly u naší A grupy v Olomouce. Takže užijte si to a ať vyhrajou nejlepší. Želám vám, aby vám všechno panravilo i pusť vyhrajou ty samé nejlepší. Tak a ještě pozvu tady k nám jednoho významného hosta a tím je starostka města Třince, doktorka Věra Palkovská. Я сейчас приглашу к нашему столу еще одного очень уважаемого гостя, старосту нашего города Тринец, госпожу Веру Полковскую. Původně měla předávat pamětní medaily města Janu Hladoníkovi, českému reprezentantu do 18 let. Задумка была такая, что госпожа Полковская должна была вручить медаль нашему Яну Гладовникову, репрезентанту не только нашей команды, но и Чешской Республики в заграничье. Участнику мистерства света. Он участвовал в чемпионате мира. А витязи мемориалу Ивана Глинки. И он одержал победу в мемориалу имени Ивана Глинки. Яко Гладоник právě teď snad hrál nebo skončil zápas s naším třineckým Ačkem, takže zúčastnit se této slavnosti nemůže, ale paní starostka určitě vysvětlí a řekne, kdy medaily předá. К сожалению, Ян Гладоник, о котором мы сейчас говорили, сейчас не может участвовать с нами в этой церемонии, потому что он принимал участие в матче Оломоуце, поэтому он еще сюда не успел приехать. Но мы верим, что госпожа Вера Полковская нам все объяснит. Красный добрый вечер. Я вам желаю приятный вечер. Vážení sportovci, dámy a pánové, vítejte v Třinci. Dobro pozdravovat v Třinec, uvažajme sportsmeny, dámy i gospoda. Když jsem tady vstupovala, tak mi přišla na mysl čtyři slova. Когда я сюда входила, мне в голову пришло четыре слова. Радост. Радость. Удив. Удивление. Поděkování a přání. Благодарность и желание. Radost toho, že tady mohu s vámi být a být tak blízko ledu při těchto teplotách. Já velmi ráda, že radost je to proto, že já ráda, že mohu zde s vámi být a mně je velmi příjemné, protože zde je led a na ulici je velmi teplo. A taky radost toho, že tak významná sportovní událost se koná v Třinci. A ještě já raduji, protože takové sobotě, velmi vážné sportovní sobotě, u nás přichází v našem městě Třinec. Udiv nad tím, jak skvělé týmy tady dorazily. Moje dorazí. Moje udivlení je zakončeno v tom, jaký překrásný, prestižný komandy sem přijeli a ještě přijedou. Poděkování organizátorům a samozřejmě sponzorům, že zorganizovali a připravili tak úžasnou a velmi náročnou sportovní událost. Velké poděkování. Slovo благодарность я бы хотела адресовать нашим организаторам и спонсорам, которым опять получилось организовать такую прекрасную спортивную, надеюсь, что будет зрелище. No a přání, užijte si to v Třinci. A moje želání относится к тому, я хочу, чтобы вам всем все очень понравилось в нашем городе. Ať tady platí fair play. Пусть все играют fair play. No a ať vyhrají nejlepší, a když to bude Třinec, pak to bude ještě lepší. No, конечно же, пусть выиграет тот наилучший, но если же тот наилучший будет Třinec, я буду ещё более рада. Děkuji za pozornost. Спасибо большое за внимание. Tak děkujeme paní starostce. Благодарим нашей пані старостки. Říká se, že jednou vidět je лепší, стократ лепší, než, pardon, лепší, než стократ слышать. А можна прото вас попросим, абихом знову зраки обратили на наші мультимедіальні костку. Во всіх язиках существует поговорка: лучше один раз увидеть, чем 100 раз услышать. И поэтому я вас опять приглашаю, чтобы вы посмотрели на короткое видео. Video, které připravil Václav Mikler. Которое было приготовлено нашим большим болельщиком Václavem Миклером. Velký fanoušek a samozřejmě musíme říci nepostradatelná součást boxu časoměřičů při mládežnických zápasech. Который является, я уже говорила, большим болельщиком и который незаменим в кабине хронометров при запасах для юниоров. Který pro vás připravil krátké video z minulého druhého ročníku. No, сейчас мы посмотрим на видео, которое он нам приготовил, а которое нам будет рассказывать то, что у нас происходило в прошлом году. Thank you.
Tlesk pro Václava Miklera je na místě. Děkujeme za toto video a pojďme dál v programu. To byly zasloužené aplodismenty Václavu Miklerovi. A sice my přistupujeme k sledujícímu punktu naší programy. Celé dnešní zahájení, slavnostní zahájení směřuje k tomu nejpodstatnějšímu, a to je rozlosování turnaje. No i my, конечно же, přibližujeme se k samému hlavnímu punktu naší programy, a to je žeribjovka. Ale ještě dříve, než přistoupíme k samotnému losování. No ještě předtím, než přistoupíme k samotné žeribjovce. Dovolte mi, abych pozval tady k nám ke stolíku velmi sympatickou dívenku. Rozřešíte mě přihlásit k našemu stolu velmi sympatičnou mladou dívku. Talentovanou zpěvačku. Talentlivou pivicu. Karolínu Spratkovou. Karolínu Spratkovou. Oh,
Spratkové, já osobně se těším i na její druhou píseň, kterou zaspívá za několik málo okamžiků. Благодарим нашей талантливой певице Каролине, и Марсел говорит, что он, собственно, он лично опять же ожидает с нетерпением её следующей песни. Intenzita vašeho potlesku Karolíně Spratkové ale svědčí o tom, že písnička se vám líbila také a že se asi budete těšit i vy. Ну, аплодисменты, которые были очень бурными аплодисментами, конечно, говорят о том, что вам эта песня тоже понравилась. Напětí, myslím, se vystoupalo na tu nejvyšší příčku, takže je čas začít rozlosování Prezident Cupu 2017. No, napříjení už začínají být bolej bolej vysokým, i proto už je, navěrné, pora přistupit k žerebiovce Prezidenta Cupu 2017. Года. Technická nezbytná informace na začátku celého rozlosování. No, nám необходимо вам предоставить техническую информацию, прежде чем мы приступим к жеребьевке. Je stejná jako v minulých dvou ročnících. Takže, jak i v dvou předchozích letech. Domácí tým HC Oceláři Třinec. Naša domácí komanda hokejový klub Oceláři Třinec. Protože má zázemí v této velké verkaréně. Tak jak oni už nadějný tyl nachodí se zde v naší verkaréně. Byl nasazen do skupiny V velká verkaréna na pozici, pardon, číslo jedna. Эта команда была определена для того, чтобы играла в большой Верк-арене на позицию номер один. А недалекий супер Витковица Ридера. А наш очень близкий такой братерский наш соперник Ридера. Каждый день доезжает на запасы. Потому что они ежедневно из-за ежедневной транспортировки сюда на матчи. Был насажен до скупины малой Верк-арены. Byla ta komanda определена do grupy v malinkou Верк-арену. Na pozici číslo 3. Na pozici номер 3. No a teď poprosím pana inženýra Čotka a paní starostku, aby přišli k nám, protože to jsou naši pomocníci pro rozlosování zbylých 6 týmů. No a teď my poprosím našeho hlavního inženýra, našu starostku, gospodu Věru Balkovskou i viceprezidenta klubu pana inženýra Čutka, aby oni sem přišli. Marcel řekl, že oni jsou našimi asistentami, aby oni nám pomohli tínout žerebí. Dáme přednost paní starostce, která z Osudí, kde jsou 4 zahraniční týmy, a to Osudí se jmenuje Svět. Možná by bylo lepší nazvat to Evropou, ale je to prostě Osudí Svět. No, prostě my, конечно же, попросим женщину, первой мы ей дадим приоритет, чтобы она нам тянула жребий из категории мир. Aby vybrala tým, který bude hrát v malé Верк-арене na pozici 1. Чтобы она выбрала команду, которая будет играть в маленькой Верк-арене на позиции номер 1. Хвиле напряги. Takže pozice číslo 1 v malé Verk-aréně, která se za chviličku objeví na obrazovce Slovan Bratislava. A poprosím pana Čutka, aby ze skupiny Svět vylosoval do velké arény tým na pozici číslo 2. Сейчас мы попросим господина Чутка, чтобы он тянул жребий, следующий жребий, на позицию номер 2. Takže soupeř domácí Oceláři Dynamo Minsk. Takže soupeřem bude Dynamo Minsk. Tak a znovu poprosíme paní starostku, která vylosuje ze dvou týmů, které zbyly v kouli, skleněné kouli s označením Czech. Tým na pozici číslo 2 v malé Verk-aréně. Госпожа Вера Полковская сейчас будет тянуть жребий. Кто же у нас будет играть на позиции номер 2 в маленькой Верк-арене?
Energie Karol Rady má veteré na pozici číslo 2. Chvilku počkáme, než se to objeví na obrazovce, už je to tam. A poprosíme pana inženýra Čutka, aby vylosoval další tým s osudí označením Czech a bude to do velké arény na pozici číslo 3. A se časko spadním Čudek nám bude činout žrýby, ktože budete krať v Balšové verkaréně na pozici nr. 3. Je to velké tajemství. Je to Balšový sekret. A nemůže to být nikdo jiný než Sparta Praha. Je to tam a zbyly nám dva zahraniční týmy v losovacím osudí s označením World. Takže paní starostka vylosuje tým do malé verkarény na pozici číslo 4. A stají se nám dvě zorobežné komandy s označením Svět, ili Mír. I je to nám paní gospoža Věra Palkovská, sečas vše nám skáže, jak bude. Velká radost, zdá se, zavládla mezi námi, je to Dynamo Riga. No a panu Čutkovi zbývá vytáhnout poslední tým do velké arény na pozici číslo 4. A kdo to bude, to všichni víme. CSKA Moskva. Takže velmi rychlá, krátká rekapitulace, děkuji paní starostce, děkuji panu inženýru. My chtěli bychom poděkovat i paní Věře Palkovské i gospodinu inženýru Čutko. Takže skupina velká, verkarena, HC Ocelář Řičínec, Dynamo Minsk, HC Sparta Praha a CSKA Moskva. Velmi nabitá skupina. A nemusíte si ani tleskat a pojďme na druhou skupinu Miniverk Arena. HC Slovan Bratislava, HC Energie Karlovy Vary, HC Vítkovice Ridera a Dynamo Riga. To je rozlosování Prezident Cupu 2017. Takže žrýbovka už končila dle Prezident Cup года 2017. A protože mezi vámi zavládlo lehké rušno, takže sdělujete si možná nebo přemýšlíte o tom, jak a s kým budete hrát. Možná je pravý čas pozvat dnes po druhé Karolínu Spratkovou, aby nám ještě jednou zaspívala písničku od Justina Biebera. No my už poněli, že vy už obsuždajte, vy už govoríte, kdo s kým budete hrát. I já думаю, že nastal определенный, správný moment, da opět přihlásit našu pěvicu. Love yourself. Broke my heart, oh girl, for goodness sake. You think
kolegyně z Pratkové a ztratil jsem tlumočnici. Už běží za mnou. Čeká nás možná, nebo pro většinu z vás nás čeká to nejpříjemnější, a to je občerstvení, ale ještě dříve, než vás k tomu občerstvení pustíme. No, сейчас на вас, конечно, ожидает самая приятная часть нашего программы – это еда. Вам сюда принесут еду. Нам довольте, абихом вам сделали займаву вец. Но прежде этого, разрешите нам вас информировать еще о одной очень интересной вещи. Организатор турнира не фандиен сквелому хоккею. Наш турнир имеет хорошее имя не только потому, что у нас хорошее спортивное зрелище здесь происходит. Ale organizátoři fandí i moderním IT technologiím. Takže naše organizátory podporují i rozvíjí, sledují prostě rozvíjí moderních technologií. Díky kterým můžete mít naprosto dokonalý přehled o celém turnaji. Благодаря которым вы можете иметь очень хорошие, очень подробную информацию о всех наших матчах. Všechny zápasy v malé i velké verkaréně jsou streamovány. Все матчи. Находится полная информация и фотогалереи, и статьи, и так далее. В тут хвилі про нас и про вас сол костки вражены. Но сейчас мы уже можем сказать, что жеребьевка окончена. Турнай може зачить. Турнир уже может начаться. А оде мне про заграничные тимы ни пуха ни пера. Так что с нашим зарубежным тимом мы желаем ни пуха ни пера. Pro české týmy jsem čekal překlad od své kolegyně, zlomte vás. Můžete se občerstvit. No, Marcel, говорит, что уже вы можете покушать.